Dobré ráno, hezké dopoledne, hezké odpoledne, dobrý večer, dobrou noc, podle toho, kdy se na nás díváte, je tady další pokračování studia Triko. A dneska tady mám hosta, dávného kamaráda svého, skoro bych řekl, že se uzavírá kruh, protože se zase potkáváme, co by dříve spolustranici. Ani se mně nechce říkat jméno té strany, kde jsme spolu byli a měli jsme tam oba pověst rebelů. Co tebe odválo pryč z té strany? Tak ta strana se začala zcela radikálně měnit, protože... Pardon, já jsem tě zapomněl představit. Radim Fiala, kolega, první místopředseda SPD. Tak když jsme tenkrát, když jsi byli spolu v ODS, tak ta strana se začala měnit. Začala se měnit z konzervativní strany, která držela konzervativní hodnoty, na liberální stranu. Bylo to tím, že přišli noví politici a staří odcházeli, že už to nebyla ani strana pro podnikání, pro prostě ty, kteří drželi ty konzervativní hodnoty, ale spíš se do ní začali do ní vstupovat úředníci, politici z povolání, rektoři univerzit. Načuchlí Bruselem navíc. Ano, načuchlí Bruselem, kteří celý život byli zvyklí žít ze státního rozpočtu, netvořit žádné, teď jako možná imaginární, abstraktní hodnoty, ano, ale ne jiné hodnoty. A začala ta strana ztrácet ten konzervativní punc a u mě to vyvrcholilo tím, když v roce 2011-12 prostě ta strana řekla, a teď budeme zvyšovat daně, protože něco. To je prostě pro konzervativního člověka, politika, úplně nepředstavitelné, že někdo lidem začne zvyšovat daně. A pro mě to byl jako ten poslední signál k tomu, že něco není v pořádku, že ta strana se změnila úplně od základu a že je potřeba to nějakým způsobem řešit. Protože když jsem kandidoval v těch volbách, tak jsem lidem řekl, nebojte se, konzervativní strana vám nikdy nezvýší daně. A teď vlastně mělo dojít ke zvýšení DPH. A když zvýšíte DPH, znamená to, že zvýšíte cenu úplně všeho. Služeb, zboží, potravin, prostě úplně všeho. A to jsem si říkal, to bych těm lidem na ulici prostě asi nikdy nevysvětlil, že jsme tohle dopustili. Přesto někteří lidé, jako třeba i mě, o sobě občas si přečtu, že jsem politický turista, já na to vždycky odpovídám tím churchillovským, abych nemusel měnit své názory, změnil jsem stranu. A dokonce říkám, že ta ODS je vlastně turistický oddíl, protože oni přešli někam úplně jinam. Ano. Ne my. Ano, je to tak. Já jsem přesvědčený, že my jsme zůstali stejní, ty v Trikoloře, já v SPD a ještě, abych to umocnil nebo líp vysvětlil, tak v podstatě to, že nejsem politický turista, znamená taky to, že když jsem odcházel z ODS, tak jsem půl roku nebyl nikde. A potom jsem založil Úsvit, já jsem byl spoluzakladatelem Úsvitu, a když ten padnul, tak po zkušenostech jsem spoluzakládal Hnutí svoboda a přímá demokracie, tedy SPD. Takže u mě to nebylo tak, že by mě někdo koupil, nabídl mi místo na kandidátce nebo něco. Ale já jsem prostě byl spoluautorem i toho programu SPD a je v něm strašně moc programů konzervativních pravicových stran z celé Evropy, z celého světa. Krajní pravice jste. To je úplně s prominutím nejdebilnější terminus technicus, krajní pravice. Jestliže hájíme svobodu, tak jako, jak se krajně hájí svoboda? No, to je to samozřejmě nesmysl. To nálepkování vzniklo proto, že ty ostatní mainstreamové strany z nás mají strach, z nás. A proto je potřeba... Z vás víc zatím. Zatím. Ale proto je potřeba nás nálepkovat. Jo? Takže jsme krajní pravice, jsme extrémisté, jsme populisté, pak jsme byli fašisté, teď jsme Putinovi agenti, ale je potřeba vždycky zvolit nějakou nálepku, která aspoň na chvilku tu veřejnost odradí od toho, aby nás volili. Protože oni získají ještě nějaký čas, než lidi přijdou na to skutečně, kdo je kdo. Jasně. Radíme, máme za sebou komunální a senátní volby.
ve kterých jsme tentokrát naše dvě strany vlastně v řadě míst spolupracovali a my jsme si to tady v Trikoloře na předsednictvu vyhodnotili jako velice pozitivně, protože tam, kde jsme my nebyli vůbec, tak tam někde jsme teďka díky té spolupráci. A o vás se dá zase říct, že jste hodně navýšili počet mandátů po celé republice a v Praze jsme společně jako poprvé dobili cíle, že teda jsme, já nevím, na magistrátu i si jsem dobře počítal v 10 městských částech. Jak to hodnotíte vy, tuhle spolupráci v SPD? Hodnotíme to výborně, protože vždycky byli lidé, kteří říkali, že ta vlastenecká skupina stran hnutí neumí spolupracovat. Ale tady je evidentní, že umíme spolupracovat. A my jsme to dokázali. My jsme to dokázali. A nejenom Trikolora SPD, ale někde u toho byli svobodní, někde u toho byli nezávislí kandidáti, někde u toho bylo se skupení Dost nebo hnutí Dost, někde u toho byly úplně jiná hnutí. Takže tam, kde to šlo a kde jsme se mohli spojit, tam jsme se spojili a toto je výsledek. Prostě jsme uspěli. Uspěli jsme, i když všichni tvrdí, že uspěli, není to pravda. Uspěli jsme my. My jsme uspěli nejvíc. Pro nás to bylo jednoznačné vítězství. A například ODS, která tvrdí, že uspěla, ztratila v republice 800 mandátů. Jo. A to samozřejmě si myslím, že prostými kupeckými počty každý ví, že se to nedá považovat za úspěch u ODS i u dalších stran. Takže my v té spolupráci bychom rádi pokračovali a myslím si, že by se neměla přerušovat spolupráce, která je takhle úspěšná. Tak to rád slyším, protože my minulý týden na předsednictvu Trikolory jsme předsedkyni Zuzanu Majerovou pověřili, aby s váma dojednala, aby jsme to jaksi oficiálně jednali. Tahle ta spolupráce byla víceméně na dobré slovo, že jsme si věřili, ale aby jsme to tomu dali nějakou štábní kulturu, tak se na to těším. Já si nejvíc cením toho pražského úspěchu, přestože ta čísla nebyla dovíjaká, osciluje to někde kolem 6%, ale Praha je prostě... Praha je Praha. Ano, Praha je Praha. Praha je Praha a tady to Pražáci bohužel mají nastaveno jinak, ale to, že jsme pronikli na ten magistrát a do těch deseti městských zastupitelstv v městské části, to já hodnotím málem jako největší úspěch. Ano, je to určitě největší úspěch a nevím proč, ale odjakživa se vždycky komunální volby hodnotí podle toho, jestli ta strana uspěla v Praze na magistrát nebo neuspěla. A my jsme tím prostě jenom završili ten náš úspěch. Ten náš úspěch, který byl po celé republice, tak ta Praha prostě, že byla, ta ho završila. Ale já k těm volbám musím říct ještě jednu věc. A tam, kde jsme postavili kandidátku, SPD, Trikolora, nebo jenom SPD, nebo víc stran, tak jsme prostě byli úspěšní. Já snad neznám ani v Praze, ani nikde jinde žádnou čtvrt, město, obec, kde by byla naše kandidátka a nebyla by úspěšná. Znamená to, Praha že... Praha 11, ale tam to nepomenovali, tam to nepomenovali SPD plus tam Trikolora. Tam to nebylo SPD. No, no. To znamená, že SPD, Trikolora je jednoznačně značka a že na této spolupráci bychom měli stavět i do budoucna. Právě tam, kde to nepojmenovali a schovávali se za společně pro něco a já nevím, nejlepší a to, tak tam to neuspělo a byla to škoda, ale oni jsou politicky zodpovědní za to, jak postavili tu kandidátku, jak ji pojmenovali. My jsme na grémích říkali, že ji mají pojmenovat SPD, že je to důležitý a tam, kde se to stalo, tam jsme uspěli a pojďme na to navázat a budeme v tom pokračovat. Ještě jednu věc k té Praze. Já musím říct, před volbami jsem tady měl jako hosta lídra naší společné kandidátky na tu velkou radnici, doktora inženýra Milana Urbana, ano, urbanistu a architekta. A já bych skoro řekl, že mi připadal, jako že to je téměř nejkompetentnější člověk svým vzděláním, svojí profesní minulostí architekta, který pracoval po celém světě, v Londýně, v Dubaji a tak dále. A zároveň
jako slyším, že jsme extremisté a že s tou SPD a s Trikolorou jako fuj, s těma ne. Ano. Přitom jako tito naši lidé by přece byli přínosem. No jasně. Je to jen nálepka. Je to jen nálepka v tom, že jsme, oni nám říkají, že jsme extremisté, protože jsme nesystémová strana. Že třeba chceme referendum. Referendum je fakt je věc, která je podle mě důležitá, protože mohou rozhodovat lidé. A v některých věcech ta referenda jsou opravdu důležitá. Například o tom, jestli přijmeme euro. To já si myslím, že bez referenda vůbec by to nemělo něco takového existovat, protože euro je podle mě politická měna, která nemá svou ekonomickou hodnotu takovou, jak nám ji dávají za vzor euro. A myslím si, že totiž tím referendem 10 milionů lidí neoblbnete, ale jednoho premiéra a pár ministrů určitě ano. Hmm. Takže to referendum tady v těch důležitých věcech má svou obrovskou sílu a politici všech stran, bez rozdílu, kromě SPD, ho nechtějí, to já už jsem ve sněmovně zjistil, ho nechtějí, protože bychom jim vzali tu jejich možnost politicky ovlivňovat svět a to oni samozřejmě nikdy nebudou chtít. Ať už je to Evropská unie, ať už je to Česká republika, tak když se ještě vrátím k tomu referendu, ideálně by to dopadlo tak pro všechny ty další strany, že by vznikl zákon o referendu, kde bychom nemohli hlasovat skoro o ničem. To znamená, zákon by existoval, ale mohli bychom hlasovat možná o barvě mé kravaty, nebo o něčem takovým, ale o ničem podstatném. Tak proto jsme antisystémová strana, že chceme tyto věci, aby lidi v některých věcech rozhodovali sami. A já vám řeknu proč, nebo tobě řeknu, proč to chci. Protože já tady žiju. Protože tady budou žít moje děti, moji vnuci. A já chci, aby ta republika prostě se někam posouvala, aby k něčemu směřovala. Jo? A ne, aby to bylo na základě nějakých politických korupcí a dalších věcí. Pojďme ještě na chvilinku k těm senátním volbám. Tam ti naši, ať už naši nebo vaši kandidáti někde měli 10-15%, ale to na úspěch nebo na postup do druhého kola a na vítězství v druhém kole nestačí. Je teoreticky možné hledat třeba nějakou širší spolupráci ještě s ANO, protože v té sněmovně sedí dvě opoziční strany, to ANO je zase ještě o něco větší. Kdyby tahle ta spolupráce byla, náš právní expert, pan docent Koudelka, napsal teďka blog, kde na tohleto upozorňuje a že bychom si měli vzít příklad z té koalice Spolu, že oni dokázali nasadit jednoho kandidáta a společně ho podpořit. Možná bychom šance našich kandidátů i jejich kandidátů zvýšili, kdyby bylo možné nalézt tohleto. A ještě tam docent Koudelka píše, že vlastně i prezidentská volba jsou vlastně většinové volby. Nebylo by možné najít společného kandidáta na prezidentský úřad? Vy jste nasadili kolegu Baštu. Jo, tak já se dostanu, já začnu těch senátních voleb. My jsme samozřejmě s hnutím ANO jednali o tom, že si vzájemně podpoříme ty kandidáty. Ale oni v současné době při jejich preferencích mají moře po kolena. A říkají si, my to všechno zvládneme sami. My prostě, když tam chce někdo kandidovat v tom obvodě, my mu to nemůžeme zakázat, zase jak to budeme dělat, jestli my nebo vy a podobně. Takže s hnutím ANO je ta dohoda velmi obtížná, protože oni, ať to je jak chce, tak prostě mají svýho šéfa, který mu tady ty věci politicky moc jako nejsou pro něho důležité. Ale co je další věc, tak my se musíme určitě domlouvat spolu. To znamená, nemyslím jako spolu, ale my se musíme domlouvat. To znamená SPD, Trikolora, Chcípl pes, Dost, Nezávislí. Jasně. A všichni udělat tu vlasteneckou scénu a tam se dohodnout při tom, kde nasadíme v Senátu svého kandidáta. A myslím si, že máme šanci uspět. Jo. Tyto volby to prokázaly. My jsme sice měli jenom jednu dámu v Karlových Varech v druhém kole,
ale na třetím místě skončilo asi na dalších 5 kandidátů. A to s takovými procenty, jako například paní inženýrka Turková v Ústeckém kraji, která měla 25% a skončila na třetím místě. Takže my ty osobnosti máme. Jenom je potřeba se domlouvat. Ten kousíček, to co se povedlo na ten pražský magistrát. Jo. A chybí nám kousíček a já vám řeknu, co si o tom myslím. My jsme totiž strana, která nemá za sebou žádný zahraniční kapitál, ani neziskovku, nemá za sebou žádného miliardáře a nám to prostě všechno díl trvá, než se prosadíme. Ale prosadíme. Počkej za 2 roky a uvidíš, uděláme to spolu, zase všichni a ty senátory mít budem, protože je mít musíme. I kdybychom chtěli zrušit senát, tak prostě než tam budeme mít většinu, tak ho nezrušíme. A my v tom senátu do té doby musíme pracovat, protože všechny zákony jdou přes senát. A senát nemá žádnou opozici. Neexistuje tam žádná opozice. Většina senátorů je 5koaličních a těch, kteří jsou za hnutí ANO, tak ti tam sedí a občas hlasují s tím, občas s tím, ale žádnou opozici ze senátu není slyšet. A to je špatně. My musíme vytvořit. Další důležité téma. Žijeme v pohnuté době, jsou plná náměstí, jsou demonstrace, jsou různé demonstrace. Možná, že bychom o tom měli ztratit pár slov, protože zase, co já si o tom myslím? Myslím si, že tohleto hnutí odporu, když to takhle nazveme, má mít 2 nohy. Ta jedna noha je aktivistická a ta druhá musí být politická. A to musí být ve spojení. Tohleto ještě úplně nefunguje. Co s tím radíme? Já bych řekl, že to začíná fungovat, jo? Protože ta politická noha, to je vlastně SPD ve sněmovně. Konec konců tady je ale vidět, že to ANO má úplně jinou jako ideologii, nebo spíš podle mě žádnou ideologii. ANO, hnutí ANO bylo zvyklé nést vládní odpovědnost, ale jinak tam žádná ideologie není. Oni jim nepřipadá divný, že jsou drahé energie, nebo možná jo, ale nechtějí to vyjadřovat nějak demonstracema nebo podobně. Ale ta politická noha z hlediska hnutí SPD, tak my ve sněmovně jsme to vyjádřili tak, že jsme vyvolali hlasování o nedůvěře vládě. Jo? To je ta politická noha v poslanecké sněmovně. A ta druhá noha aktivistická jsou ty demonstrace a ti lidé na tom Václaváku nebo v Ostravě de facto udělali to samo jako my. Mm-hmm. Oni vyvolali nedůvěru vládě na tom náměstí a to je strašně důležitý. To znamená, že ta politická strana není osamělá, že má podporu lidí a lidi mají podporu té politické strany. A tak to musí být. A já jsem přesvědčený, že je dobře, že ty demonstrace jsou, protože ta vláda si musí uvědomovat, že není všechno v pořádku, tak jak ona nám každý den... A že to nemá automaticky ano, na 4 roky. Ano, v novinách říká, že všechno je v pořádku a jestli není, tak zítra už bude a bude to pořád lepší. No prostě není. A žádná proruská demonstrace to nebyla. Lidi tam přišli, protože mají prostě strach, že nezaplatí složenky a že na to nebudou mít peníze a že vláda neřeší energetickou krizi. To je jediný důvod, ale samozřejmě ta vláda, aby mohla říct, že to není o nich, tak musela něco říct. Tak řekla, to tam byli proruští ideologové, idealisté, není to tak, poslali tam jednoho člověka s tričkem s Putinem, aby mohli říct, že to byla proputinovská demonstrace. Není to tak, na ty demonstrace už dnes a všichni to ví, chodí lidé, kteří mají strach z budoucnosti. A já myslím, že ti lidé nemají jenom strach, oni jsou taky strašně naštvaní. Ano, naštvaní, ano. A já se jim nedivím. Já na ty demonstrace chodím taky a chodím na ně jako politik. Například společně jsme měli demonstraci v Ostravě, protože chceme také se potkávat s těmi lidmi v regionech a v Ostravě jsme měli ve volbách silné zastoupení. A něco se chystá teďka? Ano, něco se chystá. Chceme 28. října, nebo chceme, uděláme demonstraci v Brně, protože si myslíme, že i v těch regionech se ti politici musí setkávat s lidmi. Takže 28. října vás zvu do Brna a buď to bude Zelňák, nebo to bude Svoboďák, ještě přesně nevím, ale to se velmi rychle určí a na Facebooku si to určitě všichni přečtete. A pokud ta vláda něco
neudělá. A já si myslím, že neudělá, protože je evidentní, že ta vláda nemá politickou odvahu řešit tu energetickou krizi. Vidíte, teď probíhá summit tady v Praze Evropské unie. Všichni se poplácávají, jsou o kilo tlustější. Neočekává se žádný závěr. Ano, neočekává se žádný závěr. Dají bude si, recepce. Dají si oběd, večeři, budou o kilo těžší, kafíčko a ta kongresová turistika tímto také skončí. No a pokud to tak bude i dál, tak my plánujeme i na státní svátek 17. listopadu udělat velkou demonstraci na Letné, kde určitě nemůžou nikoho podezřívat, že by to byla proruská demonstrace. My jsme udělali výbor, který bude svolávat tu demonstraci, kde je z každé strany té vlastenecké nějaký člověk, takže to nedělá ani ten, nikdo se nikde neskrývá. Všecko bude transparentní a veřejné. Finanční prostředky budou buď z transparentního účtu, nebo to bude platit SPD. Všecko chceme udělat tak, aby to bylo tak, jak to má být, lege artis, prostě podle zákona, protože lidi se mají právo setkávat a my se tam s nimi setkat chceme. Takže nezapomeňte, 28. října v Brně a 17. listopadu v Praze na Letné. Radíme, poslední otázka, prosím stručně. Když svolával demonstrace na Letnou Milion chvílek, tak vlastně Česká televize vypadala jako spolupořadatel, informovala o tom, zvala toho rezatého chlapíka, aby o tom mluvil, dávala z toho přímé přenosy. A byla to taky protivládní demonstrace. Teď jsou jiné protivládní demonstrace a je ticho po pěšině. Ano. Co ty na to jako poslanec? No, je to jasné, protože Česká televize, Český rozhlas, tady ty mainstreamová média si přáli, aby zde vládla ta pětikoaliční vláda, protože to jsou poslanci, kteří je drží při životě. Oni volí jejich radu, oni volí ty kádry, které tam dneska jsou v České televizi, v Českém rozhlasu, a ti za to zase dělají jejich propagandu. Hmm. Takže my se jim nehodíme, my jsme extrémisté, populisté, náckové a všecko ostatní, no to už jsem říkal, extrémisté. A vlastně ta pětikoaliční vláda je jejich vláda. Takže když se odvolával Tomio Okamura z místopředsedy poslanecké sněmovny, což se nakonec nepovedlo naštěstí, tak to dávala Česká televize v přímém přenosu, ale když je mimořádná schůze o něčem jiným nebo se prostě dělají jiné věci, tak to je ticho po pěšině a vůbec se to nevidí. Třeba ty aféry hnutí STAN. No, to znamená peníze z Kypru, Polčákových 8 milionů, Hlubuček a kokain do zadku a další věci. Prostě nic z toho už není vidět. O ničem se nemluví. Tady nám zločin prorostl do vlády skoro. Odstupovali ministři, ale za dva dny už bylo ticho po pěšině. Takže ale prostě nám to nevadí, my máme studio Triko, my máme náměstí, my máme jiné ano. kanály a na tu Českou televizi se možná potom podíváme. Ano. My máme náměstí a máme lidi. A máme lidi, kteří za náma stojí a my stojíme za těma lidma. To je strašně důležité. Přátelé, naším hostem byl první místopředseda SPD Radim Fiala. Radíme, jsem rád, že jsi tu byl. Děkuju, Petře. Taky jsem rád a budu se zase těšit někdy na viděnou a naslyšenou.